všechno zrušený. Po roce na pochodu. Musím si vzpomenout. No, já ten zase nechtěl mít. To musím ještě dělat. Je, asi jednu, půl druhý asi. Chceš si spát? Ahoj! Jde se dneska pochod za bečovskými minerálními prameny. My jsme na kontrole na stanovišti číslo 5 a chystáme tady dobroty. Luboš udělal ohýnek, budou se péct buštíky, je k tomu dobrý měkký chleba, čaj, hostice, kečup a teď pracujeme na řetvičkách. Tak to má být. Já vás poprosím, takhle. Ano. Můžu vás dokumentovat, jo? Ano, můžete. Zajďte na Facebooku. To ne. No, dneska. My nějak nechodíme na Facebooku. No, my taky ne. Taký fajrák. To opálený chlupy. Pojďme se pít. Ano. Jeste dezinfekční mídlo, si se chcete umýt, ukažte. Zvedám. A dělá alergo. Tak slabě. Dalšík, Peťa, toho jsme milovali. Jo, jo. Smívejte se. Na zdraví. A taková pohodička je teď na našem stanovišti. Přestalo pršet, ptáčci nám tady zpívají a je to tady nádherný. Za 30 korun s kečupem, sluštící chleba, kolik chcete a pivínko za 25 a krásný. Ať máte razítečko taky. Ještě něco? Šikulové. Všechno. Tak chleba, já nevím, co ještě slyšet. Chceme slyšet všechno. Všechno. Den. Tak to jistě, že nelže jich je hodně. Dobrý den, no vy jste taky šikulové, vy jste to ušli. Vy jste šikulové. Řetvičky berte, jakýkoliv množství pekáčky si tam nakrojte. A můj tata chodil stovky a bez patatky nechodil. Hele, počkej. Máme to. Vy jste všechno mají 50 a 30 kaří taky. Tady jako to. Dneska dotíže. Daleko, to je tak ne. Je daleko před váma. Není. No jestli máte, no, abych si koupil. Budu dole. A víte. Ano, to už je. Jestli máš dost mokrý, nezakáš přijde na dole. Já si budu dole. Vy, Pepi, vůbec nejste vybaveni. No. To nemá rozdíl. Na
ta třicítka prošla, dvě padesátky, Vojta se Vojta ten nás předtě. Ten je v kondici. No, to byl pořádný. Chudák Simča, Mája, vidíš ty teď, teď jde úplně ty. Dobrý den. Chodák. Tati, dáš si banán! Nedám, protože mám překážet. Přikázujeme to jogurtu doma. U mě baťohu. Balem a dám to zpátky do obalu. Jo, děkuju. Tak a jinak se napijete čaje, gráty, řetkvičky. Jasně. Vy jste šikovný! Dobrý den! Tady na vás čekali, nedočkali se. Jako na smilování a nic. Došli, tak si dejte čaj. To je krásný. Opět busíky, máme busíky. Řekvičky už zarozují sem. Dobrý, veď? Ten sleduj. Nohy bolí. Ne, jo. Já bych se jednou stála, jasno?